Samota není osamění, kdy nám osud cestu změní. Samota není osamění, každý v srdci má své jmění. Samota není osamění a já jsem rád, že jsem toto album mohl věnovat paní Kamila k jejím 85. narozeninám. Taky krásný, že tato kouzelná dáma vydává k 85. nám své první album. Z toho dvou CD mám velikou radost, protože já jsem mluvila některé nádherné texty, třeba text Modlitba ve stáří, což je autorem je kněz ze 17. století, francouzský kněz selecký. Mluvila jsem text Jana Husa, který napsal, to je dopis, který napsal před upálením. Jsou tam texty Boženy Němcovy nějaký. Je to spousta krásných textů, který jsem děčná svým způsobem, že jsem je mohla a směla namluvit. Když bych chtěl říct hlavní myšlenku knížky kdokoliv, je to kniha, která je o boji se strachem. Já si myslím, že se dokážeme postavit zlu, ale je tak trošku výhoda, když víme, jaké to zlo má tvář. Já jsem dlouhou dobu netušil, o koho jde. A o vyrovnávání se strachem, s temným opadem za počítačem, o tom je příběh Michaela Mana založený na mých osobních zkušenostech se stalkingem. My jsme předevčírem k této knize kdokoliv otevřeli webovou stránku, která má název kdokoliv-kniha.cz. Tam otevřená diskuze, ve které bychom rádi, aby se nám svěřili ti, kteří mají podobné zkušenosti se stalkingem jako já. Možná i tím, že se svěří s tím problémem, pomohou sobě, pomohou i těm, kteří se bojí o tomto problému mlčet. Tak a to jde do světa. Samota není osamění, kdy nám osud cestu změní. Samota není osamění, každý v srdci má své jmění. Samota není osamění, kdy nám osud cestu změní. Samota není osamění, každý v srdci má své jmění.